tisícových metrů. Dámy a pánové, rok 2020 bude za pár chvíl znát tenhle šampiona a po loňském triumfu v Hlinsku opakuje titul šampiona jezdeckomární stáje Krok Ondřej Cink. Čtvrtý titul a Ondra Cink jde v historických tabulkách na druhé. Thank you.
zavřený. Hop, hop, hop! Tak, teď ten kutek. Poběž, poběž, jedem, jedem! Teď to bude drsný. Jedem, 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 jedem! Jedem, drž se na trati, jedem, hop, hop! Thank you.
číslo 1006. Je tak, tak to máš, je na čele, ale nemáte vůbec si to předtím tady byli rodiče všude.
dopadlo v posledních metrech, tak je to zbuďte. Kategorie díky 7-8 let je cílového prostoru. To bude nový časem, Marina Žípek, Františka Horná, Františka Horná, Julie Romanová, na té příští, Františka Horná, Cílové Marina, Veronika Fonsková, Zajtínu, Dojemu Sarajevě, Terek Bronx. Takže hodně se dál, velké vyčerpání, děvčat. 32 čtvrtá, Štrobová pátá, Kejvarová šestá. Já jsem nejvíce Sintrině Brodová, Elena Cintrová osmá, Týmy pan Tanko, Hové Paky, Eliška Moštěvá devátá. Desátá Olinda Lomažová, Franče Sportu. Krásný, jak dobrý. Jedna ta příčka, Hranka Lomažová, Pajka Hotín. Hranka Lomažová, Thank you.
Češtěvu, kde je samozřejmě Axiata. Proto první pohledu, jak to bude vypadat při příležitosti roku 2020, ale to je žluto černý les. Tuto CZ odpovědnohorce a zapálené do sáru Šumavou, ještě se bude přijde přijde na to, pro přijde stát a bude vrátnout na prvná závěre, pro první číslo 2020. Yeah.
Jeďte.
Я вам сюда вернусь, потому что я хочу, чтобы это было.
kostele. Ja,
točením a jede pro okno a hned první její pro nás uvolatelka Hlíku. Teda super neodvážné, jak by se dala také pozorovat, tuto týšku, které samozřejmě přichází hned do kontakt. Tak je jediná bankerka, tedy Chicken Way, jak bývá za odečetového pomáru, tato varianta nazývána, pokud byste překládali do slova, tak kuřecí trasou zatím pouze jedna bankerka. Starší žáky, všechny ostatní pěkně napřímo, tak to má být super, pochvála holky, a už tam jede další kuře a další. Thank you.
Dokumentováno. Krásná práce, velká gratulace. A nyní mistrovství České republiky horských kol cross country Olympic kategorii starších žáků. Bronzová medaile, třetí místo ze stáje Jaroslav Kulavý Cycling, Pavel Šupý. Místo druhé, stříbrná medaile a titul vícemistra České republiky, závodník týmu Bike Pro Racing, David Pašut. A nyní první místo, zlatou medaile a titul mistra České republiky získává závodník týmu TJ Sokol Plavy cyklometa Krištof Pažan.
kopání, Sali. Pěkná hola. Dobrý. Oni mají ještě... Jo, oni. Dámy a pánové, starší žáci, Pavel Šupí, David Bašut a mistr Krištof Bažan. Parádní výkony, ještě jedno obrovské poděkování a velká gratulace za účast. Při pohledu na tyto tři rychlíky se s vámi samozřejmě loučím. Díky moc celému organizačnímu týmu Jana Slavíčka, díky moc Královéhradeckému kraji a městu Pec pod Sněžkou za podporu, bez níž by se tenhle závod nemohl uskutečnit.